práci a zápasech. Politika. Politika mě zajímala vždycky. Už ty vesnické půtky mezi Slováky a Hanáky, později mezi námi českými a německými kluky v Brně, byly politika v malém. Musel jsem si uvědomit poměr Čechů a Němců. I ten můj úmysl jít na konzulární akademii byl spola romantika, spola neujasněný zájem politický. Můj vztah k politice byl nejdřív jen teoretický. To už Plato mě upoutal tím svým filozofováním o politice a když jsem se dal do sociologie, dostával jsem se eo ipso do politických problémů. I národní hospodářství mě poutalo. Ve Vídni jsem poslouchal Mengra, v Lipsku Rošra a jako univerzitán jsem se již prokousal druhým vydáním Marxova Kapitálu. To se rozumí, že jsem vždycky reagoval na politické události. Napsal jsem už jako student své první články do Moravské Orlice proti politice pasivní. Ve Vídni chodil jsem se dívat na nádraží, jak přijíždějí čeští poslanci do vídeňského parlamentu. Tehdy jsem pořád pozoroval boj Čechů s Němci, ale to už jsem chápal, že je to vlastně boj s Rakouskem a měl jsem k Rakousku poměr dost negativní. Když jsem přišel do Prahy, byl jsem zpočátku plný zájmu kulturních a vědeckých. To bylo Ateneum, univerzita, naučný slovník, rukopisná otázka a z rukopisného boje stala se věc novinářská a politická. Revize domněle staré slovanské kultury stala se revizí celého kulturního života přítomnosti. Pak byl bez mého přičinění založen Čas a přišel ten škrabot kvůli Šaurovi. No ano, vlastně mě ty boje a polemiky přivedly do aktivní politiky. Poznal jsem naše chyby, úroveň naší žurnalistiky a veřejného mínění, ale poznal jsem i slušné a pěkné lidi. I to mě bylo dobré, že jsem často nerad a někdy z hlouposti na sebe vyštval tolik zlosti a nepřátel. Tehdy jsem si říkal, patří ti to, co se do toho pleteš. Dnes vidím, že i tou nenávistí se člověk stává známým a autoritou. Ta nenávist přejde, ale jméno zůstane lidem v hlavě. I dnes to říkám těm, kdo se musí hájit na všechny strany. Tehdy se nás několik našlo. Byla to zprvu taková profesorská skupina. Kajzl, Kramář, tak trochu i Hejrovský a Rezek a počítali k nám i Gola, ale toho neprávem. Neměli jsme žádný skutečný politický program, spíše jsme drželi k sobě jako generace. Chtěli jsme nějak napravovat poměry, zlepšit noviny a univerzitu. Byli jsme pro pozitivní a aktivní politiku. Nebyl to jasný program, spíš směr a směr kritický a vědecký. Kajzl byl národohospodář, Kramář dělal pěknou práci o činnosti České dvorské kanceláře ve Vídni zrušené za Marie Terezie. O té naší skupině napsal Pazdírek článek do své Slaviše Varte. Dal mě ten článek číst v rukopise a já viděl, že nám říká pozitivisté. To jméno mě příliš připomínalo Comte a francouzský i jiný pozitivism. A proto jsem Pazdírkovi řekl, že by lépe říkal realisté. Tož tak jsme přišli k tomu názvisku. Ten Pazdírek
nás chtěl dostat do staročeské partaje a jednal o tom s Rígrem. Sliboval mu za nás víc, než bylo správné. Byl to takový naivní, dobrý člověk. Já jsem tehdy chodíval s Bráfem, který docházel do Rígrovy rodiny. Tož Bráv mne seznámil s Rígrem a Matušem a ti s námi začali jednat o vstup k staročechům. Rígr byl ke mně milý přes dřívější spory. Dobře jsme se shodli. Měli jsme už hotové punktace, za jakých podmínek vstoupíme do strany. My jsme žádali hlavně vliv na tisk strany, ale to se nelíbilo staročeským žurnalistům a proto do nás začali řezat, hlavně Hlas národa. Tím se to nějak rozešlo. Tehdy, to bylo tuším v roce 89., vyhráli ve volbách mladočeši. De facto mezi nimi a staročechy už nebyl tak veliký rozdíl, jak by se zdálo podle jejich žurnalistických patálií. I v naší realistické skupině někteří smýšleli staročesky. Já jsem říkal, že Kajzl je realista staročeský, Kramář realista mladočeský a já, že jsem realista realistický. Mladočeši byli ve vzestupu, proto potřebovali nových lidí do parlamentu. Tož s námi jednali o vstup do jejich strany a my jsme považovali za svou povinnost dát se jim k dispozici. Staročeši měli celkem lepší lidi a byli vzdělanější, ale politicky ustrnuli. Náš vstup do mladočeské strany fedroval doktor Jan Kučera, advokát. Také se o to přičinil poslanec zemského sněmu Škarda, rozumný člověk, se kterým jsem byl ve styku. Tož jsme vstoupili do té strany. Slušným prohlášením v Národních listech a v Čase smazalo se naše dřívější nepřátelství a v příštích volbách do parlamentu, to bylo v 91., byl jsem zvolen za mladočeského poslance v jihočeských okresech. Spiritus rector v mladočeské partaji byl doktor Engel, lékař. Vedl všechnu agendu, byl moc rozumný a slušný muž, ale stál víc v pozadí, veřejně vystupoval málo. Pak byli oba Grégrové, doktor Julius byl v Praze a vedl Národní listy, doktor Edward byl poslanec a řečník. Dobrý člověk, ale někdy ho nátura strhla k takovému radikálčení, až všechno řinčelo, sám se tomu pak dovedl zasmát. Potom tam byl patriarcha Trojan, bývalý staročech, člověk naivní a důstojný. Doktor Herold si zasloužil svého jména. Výborný řečník, takový hlasatel a praporečník partaje. Redaktor Erwin Spindler, hodný člověk s apoštolskou bradou, my jsme mu říkali Špindlíř. S ním jsem mýval debaty o liberalismu a ateizmu. Nemohl pochopit, že vzdělaný člověk může být náboženský. Mezi radikály patřil doktor Brzorát a Vašatý, bratr mého někdejšího učitele piaristy na Hustopečské reálce. Ten Vašatý vedl slovanskou politiku, ale valných znalostí o slovanstvu neměl, nám nedůvěřoval. A když jsem měl konflikt se stranou, postavil se proti mně. Doktor Pacák se uplatnil až později. Všichni celkem nás realisty přijali pěkně, jen vídeňský redaktor Národních listů a jim viděl nerad, když jsme v parlamentě měli nějaké úspěchy.
byl zpočátku silně pro mne, ale brzy se začal chovat spíš nepříznivě. Ve vídeňském parlamentě mě nejdřív zajímal parlament sám. Já si několikrát přeříkal konstituci a jednací řád, ale prosím vás, mezi ústavou a parlamentní praktikou je asi takový rozdíl jako mezi evangeliem a církvemi. Pozoroval jsem a dělal si své myšlenky. Vládní tribuna mně připadala jako oltář, my dole jsme měli být věřícími. Brzy jsem kápl na to, že v parlamentě je pěkná knihovna. Nevynechával jsem podle možnosti schůzí a v nich jsem četl politickou literaturu. Já byl tehdy ještě politicky nezralý a neskušený až. Jako řečník měl jsem nějaké úspěchy. O školství jsem mluvil, v delegacích jsem vedl útok na ministra Kálaje pro bosenské a hercegovské věci. To bylo dobré k tomu, že jsem navázal přátelství s chorvátskými a srbskými poslanci. Cestoval jsem po Bosně a Hercegovině, hlídán Kálajovými špicly. Jednou jsem popudil německého poslance Mengera tak, že mne nazval zrádcem. Z toho byla veliká aféra a Menger dostal důtku a musel se mi před celou sněmovnou omluvit. Po různých přestřelkách jsem se dostal do konfliktu se stranou. To bylo tak. Místodržitel Thun, když jsem s ním poprvé mluvil ve sněmovně v Praze, se ke mně nepěkně vyjádřil o Češích. Řekl, že Čech buď je hulvát, nebo že líbá ruku. To jeho diktum, o němž jsem ovšem řekl několika lidem, se dostalo na veřejnost a byl z toho zlý povyk. Mně v partaji vyčítali, že jsem jim to neohlásil. Ve skutečnosti já to řekl také doktoru Tilšrovi, ale ten na to patrně zapomněl. V souvislosti s tou patálií vyšel v čase velmi ostrý článek, nepodepsaný, proti doktoru Juliu Grégerovi. Gréger si myslel, že je ode mne, a tož se pustil do mne. Já jsem neříkal nikomu, kdo byl autorem. Zachoval jsem redakční tajemství. Ani doktor Kramář to nevěděl. Až teď, po tak mnohých letech, se stalo známým, že článek byl od Kajzla. Ve straně, to se rozumí, bylo zlé. Vyrovnali to neslaným a nemastným prohlášením, které se mohlo a nemuselo vztahovat proti mně. Já jsem šel k voličům, dostal jsem od nich projev důvěry a s tou satisfakcí v kapce jsem dopsal našim poslancům do Vídně, že skládám mandát. Snad jsem se měl dřív zeptat svých kolegů z naší skupiny, ale já jsem se často rozhodoval anzwei. Kajzl i Kramář ve straně zůstali. Mně se mladočeská politika nelíbila svou dvojakostí. Byla v Praze jiná a ve Vídni jiná. Doma poslanci bouřili a ve Vídni si je vláda zavazovala maličkostmi. I k Němcům jsem měl jiný poměr, ale hlavně jsem viděl, že jsem v politice ještě slabý. Tož to ne. Tou svou demisí jsem se politiky nezříkal. Naopak, chtěl jsem začít z gruntu. Chtěl jsem dělat politiku jinou, buditelskou, působit na mysl našich lidí.
tehdy jsem se prokousal celou politickou literaturou od 18. století. Nejmilejší mě byl Dobrovský, bystrý a světový člověk. Mým politickým učitelem byl Palacký. Můj humanitní program se opírá o něho. Měl jsem rád Havlíčka, pro tu jeho pravdivost a otevřenost. Na něm jsem se učil být novinářem. Tehdy jsem pročetl Kollára, Riegera a všechny ostatní. Z těch studií vznikla má Česká otázka. Nehotová kniha, spíš jen snůška materiálu. Tehdy také vznikl můj Havlíček a naše nynější krize. Tož tak to u mne bývalo vždycky. Já jsem jak živ rád knih nevydával. Nikdy jsem jich dost nevypiloval a nedodělal. Když jsem je vydal, bylo to jen proto, že jsem k tomu cítil aktuální podnět. Kdyby mě byli dali pokoj a já jim, snad bych nebyl vydal ani jedno dílo. Když jsem se dostal do boje, byl jsem kolem sebe nejednou zbytečně. Leda s komu jsem ukřivdil, to je pravda, ale sám jsem dostával ještě víc. Často jsem lidi přezíral. Taky jsem býval fouňa, ale hlavně jsem byl netrpělivý. Myslel jsem, že správnou věc musí lidé hned na místě přijmout a provést. Po celý život jsem měl patálie, ale nemyslím, že bych byl od nátury bojovný. Boj pro boj to neznám. Spíš jsem býval provokován a bránil jsem se. Literární boj je k něčemu dobrý. Zaslepuje sic, ale přitom i podněcuje k myšlení, také odpůrce. Myslím, že ty boje válně přispěly k národnímu uvědomění a k prohloubení našeho duchovního života. Je to zvláštní. Tolik knížek a knížeček jsem vydal a přece jsem je vydával nerad. Také jsem vám už řekl, že jsem se nehnal do učitelování. A věřte, nerad se ukazuju veřejnosti. Kdybych byl mohl žít po svém, bylo by mě stačilo číst, študovat a psát třeba sám pro sebe, zkrátka poznávat. Není, co by mě nezajímalo. Všechny vědy, všechny otázky a úkoly doby. Jsem šťastný, mohu-li v klidu číst. A jsem podnes čtenářem. Nerad se seznamuju s lidmi, mám před nimi ostych. Každé jen formální seznámení je pro mne kus práce. To všechno mě dělalo politiku a veřejné působení těžší než jiným. Proč jsem to tedy dělal? Protože jsem musel. To se ovšem snadno řekne, ale říkám-li to, není to výmluva, není to omluva. Vidíte z mých knížek, brožur a článků, z mého každého kroku, že jsem se nikdy nepletl do věcí, které mě nebyly důležité, časové a nebyly mým vlastním životním problémem. Nazbíral jsem od roku 1882, kdy jsem se dostal do Prahy, mnoho a mnoho zkušeností. Jsem osudu za plnost svého života vděčný. Léta 90. Když se teď dívám na ta 90. léta, vidím, jaká to byla doba kvasu. Rozumí se, že neberu léta 1890 až 1900 na minutu. Vemte si jenom to třídění v politice. Do té doby
jsme měli vlastně jenom dvě strany, staročechy a mladočechy. Staročeštví se tehdy vyžívalo. Byl to úpadek starého měšťanského patricijství. Mladočeši byli spíš strana těch nově vzestupujících vrstev, více venkovských, radikálních. V roce 1889 a pak 1891 mladočeši zvítězili nad staročechy do sněmu a do parlamentu. Až do té doby naše celá politika byla, jak bychom dnes řekli, buržoazní, ale teď se začala rozvrstvovat sociálně. Padařovský filozof Alfons Šťastný organizoval tehdy ještě uvnitř mladočeské strany agrarism. Byl to takový lidový mudrák, ateista, filozoficky závislý na německém materialismu, na Fogtovi, Molešotovi a Büchnerovi. Já se mu pro ty názory posmíval, myslím, že proto měl na mne tu svou zlost. Pak máte socialism. De facto u nás byl už dříve. Slabé začátky spadají do roku 1848. Měli jsme něco socialismu křesťanského, ale ponenáhlu s vývojem industrie nám přibývalo dělníků. Teprve v těch 90. letech se pod vlivem vídeňských socialistů začala sílit sociálně demokratická strana na základě marxismu. Proti ní organizoval Klofáč u mladočechů dělníky národní, ale ti se brzo z partaje vydělili pro sebe. I s nimi jsem měl styky, zejména s Chocem. A brzo i Půtky. Mne socialism zajímal od jakživa. Už v Brně jsem pozoroval křesťanský socialism. Ve Vídni jsem četl katolické socialisty a Marxe. Později ve Vídni vynikal jako křesťanský socialista Vogelsang. Do jeho listu psával své první články zmíněný Schauer. Když můj kamarád Hanoš Schweiger maloval svatého Jiří na zámku v Průhonicích, navštívil jsem ho tam a tam jsem potkal hraběte Silvu Taruku, kterého jsem znal z parlamentu, a u něho jsem se seznámil s německým křesťanským socialistou doktorem Mayerem. V těch 90. letech jsem začal mít se socialismem styky praktické. Chodil jsem mezi dělníky a přednášel jsem jim. Když byly stávky v Praze a na Kladně, vyvolal jsem přednáškové kurzy a sám jsem stávkařům přednášel. Chtěl jsem, aby jim to odvedlo mysl, aby neměli v hlavě jen hlad a bídu. Steinerovi a jiným jsem dal podnět k založení dělnické akademie, kde by se dělníci a jejich novináři vzdělali v politice. Když byla kampaň za všeobecné hlasovací právo, to bylo v roce 1905, mluvil jsem na táboře lidu na Senovážném náměstí a šel jsem se ženou v demonstračním průvodu. Už předtím se u mě psalo a říkalo, že jsem socialista, a karikovali mne vždycky se socialistickým širákem na hlavě. Tenkrát slovo socialism bylo pro buržoazii a inteligenci strašákem. Přijímal jsem socialism, pokud se kryl s programem humanitním. Marxismu jsem nepřijímal, však z té kritiky vznikla má otázka sociální. Když naši socialisti přišli do vídeňského parlamentu, odmítli připojit se k státoprávnímu ohrazení ostatních českých stran.
tehdy z toho byl velký škrabot proti nim, že zrazují národ. Já jsem je vzal tak trochu do ochrany a to se rozumí, zas jsem si to odnesl. Třeba, že zakladatelé mladočeští vedle práva historického dovolávali se také práva přirozeného, tak jak jsem to tenkrát činil i já. Můj socialism, to je jednoduše láska k bližnímu, humanita. Přeji si, aby nebylo bídy, aby všichni lidé slušně žili prací a v práci, aby měl každý pro sebe dost místa, elbow room, jak říkají Amerikáni. Humanita to není bývalá filantropie. Filantropie jenom pomáhá tu a tam, ale humanita hledí opravit poměry zákonem a řádem. Je-li toto socialism, tož dobrá. V rovnost, rovnost naprostou, nevěřím. Ve hvězdách ani v lidech není rovnosti. Vždycky byli a budou jednotlivci, kteří svým nadáním a nekontrolovatelným shlukem okolností víc dovedou a víc dosáhnou. Vždycky bude hierarchie mezi lidmi. Ale hierarchie znamená pořádek, organizaci, kázeň, vedení a poslouchání, nikoli vykořisťování člověka člověkem. Nepřijímám tedy komunismu. Lenin sotva byl u moci, volal také po vůdčích osobnostech. Čím déle žiji, tím víc poznávám tu zvláštní roli jedinců ve vývoji lidstva, ale opakuji, vyšší nadání a takzvané štěstí neopravňují k vykořisťování méně nadaných a méně šťastných. Nevěřím, že lze zrušit všechno soukromé vlastnictví. Osobní vztah, to zvláštní precium affectionis, které váže vlastníka k jeho majetku, je dobré v zájmu hospodářského pokroku. Komunism je možný, ale jen mezi bratry v rodině nebo v náboženské a v přátelské obci může být udržen jen opravdovou láskou. Nepřijímám třídního boje. Jsou stavy a třídy, jsou stupně mezi lidmi, ale to neznamená boj, to znamená organizaci přirozené a historicky vyvinuté nerovnosti, vyrovnávání, vzestup a vývoj. Nejsem slepý a naivní, abych neviděl nespravedlnosti a útisku. A vím, že jednotlivci, stavy i třídy musí bránit svých zájmů, ale to mě neznamená homo homini lupus, jak to už dávno bylo řečeno. Pokud běží o marxism, marxism je hospodářská teorie a filozofie, zejména filozofie dějin. Hospodářská teorie je věc vědeckého zkoumání, revize a zlepšování, tak jako se děje v každé vědě. A také ta filozofie, jako každá jiná filozofie, musí být podrobena kritice a volné úvaze. Proto vznikl revizionism a vzniká teď opět. Každá revize víry a programu bolí, ale bez té bolesti by nebylo vývoje. Já nemám v kapse hotovou sociální doktrínu. Řekl bych to tak. Už jsem to kdysi tak pověděl. Vždycky jsem pro dělníky a lidi pracující vůbec,
často pro socialism a zřídka pro marxism. Mé názory o socialismu vyplývají z mého pojmu demokracie. Revoluce, diktatura může někdy rušit špatné věci, ale netvořívá dobrých a trvalých. Neblahou v politice je netrpělivost. Když tak povážím, že lidské dějiny, pokud o nich máme památky, trvají snad jen nějakých 10 000 let, že jsme teprve na prahu vývoje, jak pak si mohu myslet, že nějaký ten vašnosta, cézarista nebo revolucionář jedním rázem ten vývoj definitivně dovrší? Není tomu ani 200 let, co bylo zrušeno nevolnictví a otroctví. Ještě míň, co byla zrušena robota. Sotva 100, ba sotva 50 let, co se vědomně a soustavně pracuje na sociálních problémech dělnictva a malých lidí vůbec. Představte si, že máme před sebou ještě 100 000, miliony let. A to chceme být již se vším hotovi. To se rozumí, hladoví se budoucnosti nenají, víra ve vývoj a pokrok nás nesprošťuje našich povinností k potřebám dneška. Politicky, chci říci mladočešstvím, zvítězil radikálnější směr, jenže vůdcové mladočešství neměli dost pochopení pro potřebu doby organizovat národ na základě rostoucí specializace směrů a stran. Místo všenárodní organizace postavili se proti všem novým směrům a stranám. Proti mladočeštví jsem usiloval o směr a stranu, jak bych řekl, organizační. To byl realism. Nebyl ovšem pochopen mladočeštvím, které se příkře postavilo proti němu. Přesto po svém vítězství 1891 nás realistické tři krále akceptovalo. Schoda ovšem netrvala dlouho. Hnutí o mladinářské, jakási syntéza mladočeštví a realismu. Byli to mladí lidé, kterým realism se zdál příliš učeneckým a nedosti národním. V 93. roce byl ten proces pro velezradu proti Čížkovi, Rašínovi, Hajnům, Sokolovi, Soukupovi a ostatním. Byl to hloupý proces ze strany rakouského státu, tak hloupý, jako později za války proces proti doktoru Rašínovi a doktoru Kramářovi. Mně ten radikalism těch hochů byl proti mysli. Zejména jsem věděl, že na poněkud vážnější akci demonstrační nejsou připraveni. Tenkrát jsem proti nim napsal slovo, že revoluce je šosáctvím. Velmi mne mrzelo zavraždění ubohého mrzáčka, ať už skutečného nebo domnělého policejního konfidenta, ale hájil jsem jich v mladočeské partaji, ta se jich zříkala. Vůdce o mladiny, Čížek, rozumný člověk, byl v Národních listech. Z těch žalovaných jsem nejlíp znal Stanislava Sokola. Jeho otec, učitel a mladočech, moc hodný člověk, kazatel podle vzoru Komenského, bydlel proti nám ve Školské ulici. U nás byla na bytě dcera slovenského básníka Vajanského, Věra Hurbanová. To už tak patřilo k mým
stykům se Slováky. Ta se spřátelila se Sokolovými a přešla k ním a tím se i naše rodiny seznámily. Vzpomínám si, že jsem Stanislava Sokola poznal jako studenta na naší fakultě. Byl pro něco pohnán před fakultu. Hezký hoch, s bledou a zrovna průsvitnou tváří. Já ho tehdy před kolegy hájil. Když byl proces s omladinou, nesouhlasil jsem se způsobem hájení. Tím jsem vzbudil nelibost doktora Rašína. Vážil jsem si věcnosti doktora Rašína. I ta jeho drsnost nebyla mně nesympatická. Posílal jsem jemu a jiným do kriminálu na Borech knihy, hlavně literaturu ruskou. Z omladinářství se organizovala radikálně pokroková strana. Macharův švagr Hořínek vydával pokrokové listy s Pelclem, s Antonínem Hainem, se spisovatelem Šlejharem a s jinými. Diskutoval jsem u Hořínka s tou skupinou, ale nerozuměli jsme si. Stanislav Sokol vydával svou knihovnu a já jsem mu na začátku to ono poradil. První kniha, kterou vydal, bylo Milovo, Poddanství žen, a to přeložila má žena se svou učitelkou češtiny, slečnou Blaškovou, sestrou matematika. Tenkrát jsem si nebyl vědom, že jsem mladíkům poněkud křivdil a že za 20 let nastoupím sám cestu revoluce. Kvas byl tou dobou také v literatuře. Tehdy k nám celým proudem přicházela cizí literatura, francouzská, od Zoli až po symbolisty, také autoři severští, začal působit Ibsen. Symptomem hnutí byl Machar a jeho Konfese. Vilém Mrštík propagoval ruskou literaturu a já mu půjčoval ruské kritiky, o kterých psával. Ruská literatura, zejména Tolstoj a Dostojevský, počali mít vliv. Bylo tu najednou plno nových dojmů a měřítek. I univerzita měla značný vliv tím, že byla národní. Realism zdůrazňoval vědeckost jako důležitou složku národnosti. Zkrátka, léta 90. byla silná a důležitá doba. Měla by se napsat její historie, jak se to všechno rozestupovalo a splétalo. No ano, bylo to takové otvírání oken a cest do světa a přitom hledání sebe samotných. Já sám jsem tehdy po Ateneu vydával Naši dobu. Nové nakladatelství Leichtrovo rozšiřovalo knihy vědecké a filozofické. Politicky jsem se po dvouletých zkušenostech ve vídeňském parlamentu dal do studia vývoje našich stran a české politiky od roku 1848 počínajíc. Zvláštní zkušenost jsem tenkrát měl s Havlíčkem. Nalézal jsem na pořád, že v něm už je napsáno skoro všechno, co jsem politicky chtěl říci. V Palackém jsem našel vážné filozofické ospravedlnění svého politického programu. U něho jsem našel své pojetí české otázky, hodnocení české reformace a humanitního ideálu. Nejjasněji napsal Palacký tu svou filozofii dějin ve svém spisku proti Höfflerovi. Schoda s Palackým a s Havlíčkem
mě ověřovala správnost toho, co a jak jsem myslel a cítil. V politice se má člověk vřadit do širší dějinné souvislosti. Má navazovat nejen na předchůdce, ale co možná na celé dějstvo. Chtěl bych k tomu dodat, i v politice boží mlýny melou pomalu, ale přesně a po celé věky. Zlá kampaň byla ta Hilsneriáda, když jsem se musel rvát s pověrou o rituální vraždě. Já jsem se zprvu o ten Hilsnerův proces nezajímal, ale přijel za mnou můj bývalý žák z Vídně, spisovatel Sigismund Münz, Moravan, a ten mě přiměl k tomu, že jsem vystoupil. O rituální pověře jsem znal knihy berlínského teologa Starka, který vypsal vznik a historii té pověry. Řekl jsem panu Mincovi svůj názor o věci a on to oznámil veřejnosti v Neue Freie Presse. Tím jsem se dostal do té mely. Vídeňští antisemité poštvali český nacionální a klerikální tisk, začali tlouci do mne, no musel jsem se bránit. Když už jsem řekl A, řekl jsem i B a C. Musel jsem k tomu studovat kriminalistiku i fyziologii. O tom všem jsem tenkrát dal veřejnosti podrobnější zprávu. Zajel jsem i do Polné, abych prohlédl místo zločinu a jeho okolí. Pak řekli, že jsem za to placen od Židů. Na mé univerzitní přednášky přišli studenti, nestudenti a ukřičeli mě. Napsal jsem v tom křiku na tabuli křídou protest proti hloupým pomluvám a vyzval posluchače, aby mě podali důkazy a důvody své demonstrace. Přihlásil se ten den odpoledne jen jeden takový útlý a slušný mladíček, byl to pozdější básník Otakar Thér. Aby demonstranti nemyslili, že mám před nimi strach, obešel jsem celou posluchárnu a vyzýval k argumentaci. Nikdo se k tomu neodvážil. Prosím vás, tehdy ani univerzita se nehnala do toho udělat pořádek, jen zastavila na 14 dní mé přednášky. Večer přišli demonstranti k mému bytu. Já jsem ležel zachlazen a tu má žena sešla k demonstrantům na ulici a řekla jim, že ležím, ale chtějí-li se mnou mluvit, ať pošlou ke mně deputaci. Nepřišli. Tu kampaň jsem dost ucítil, ne tak kvůli sobě, ale bylo mě stydno za tu úroveň. Za války jsem pochopil, k čemu to také bylo dobré. Světový tisk je z části řízen nebo financován od Židů. Znali mne z Hilsnerovy aféry. A teď se odvděčili tím, že psali o naší věci sympaticky nebo aspoň slušně. Politicky nám to hodně pomohlo. Advocem politika. Snad je to pravda, že jsem se k politice narodil. Aspoň všechno, co jsem kdy dělal a co mne zajímalo, směřovalo třeba nepřímo k politice. Ale politikaření mě nikdy nestačilo, ať šlo o ideály nacionální nebo sociální nebo jaké chcete. Stál jsem proti Kocourkovu a Hulvátovu a politiku jsem žádal rozumnou a poctivou. V tom smyslu jsem řekl, že ani samostatnost nás nespasí. Já jsem viděl v politice
nástroj. Cíl mě byl náboženský a mravní. Ale věděl jsem, že musíme být politicky svobodni, abychom mohli volně jít svou duchovní cestou. Ani dnes neříkám, že by stát byl splněním našeho kulturního poslání. Musíme přispívat k budování civitatis Dei.